Jedna jízda, 10 tery. Naše putování nás zavedlo do hornického města Chiatura. Je to město známé svým manganovým dolem a sítí tzv. Stalinových lanovek. Chiatura. Jsme tu pozdě, už to nejezdí. Ale aspoň to tu ještě visí. Tamhle za mnou visí. Lanovky vznikly v roce 1954 za Stalinovy éry. V době největšího rozkvětu jich tu jezdilo celkem 10. Je zde síť lanovek, která slouží jako městská hromadná doprava a umožňuje snadné spojení centra v údolí se sídlišti a doly na okolních kopcích. Bez přerušení jezdili až do roku 2018, kdy je nahradili 4 moderní linky postavené firmou Poma. Teď jsem na horní stanici lanovky. Na to, že to 3-4 roky už nejezdí, stav velmi rychle degraduje. Už tady v cestě vyrostly stromy. Celkem neutěšený pohled. Tato dnes již nefunkční linka se jmenuje Mukadze, podle čtvrti, kde je umístěná její horní stanice. Nahoře je nosný lano a tohle je lano vodící, který pohánělo tu lanovku nahoru dolů. A špůlka z malinky blanky, která vede takhle až do řídící kabiny. A tady je ukazatel šipky. To ukazovalo polohu lanovky, kde je. Tak, tady jsem pod lanovkou. Tamhle horní stanice. Přede mnou jedna z podpěr. Na dnešní dobu poměrně nezvyklý design. Tady další lanová dráha. Tahle měla ve své době opravdu krásné stanice. Jenže bez větší údržby to teď vypadá tak, jak to vypadá. Schválně si najděte na YouTube, jak to vypadalo v době, když to skutečně jezdilo. Obě stanice této dráhy jsou zapsány do dědictví UNESCO a měly by být opraveny do původního stavu. Jenomže to se možná nikdy nestane. Přece jenom Gruzie má svých problémů dost a bohužel dávat peníze do věcí, jako je rekonstrukce lanovky, není aktuálně žádnou prioritou. Sídliště nad lanovkou je slabší. Prostě Chánov, ale to u nás je taky. Teď jsme se přesunuli na protilehlý kopec. Jsou zde další 2 stanice. Tato dráha vede na protější kopec, kde jsme byli před chvílí. I podle chodníčku je celkem zjevně poznat doba přestupní stanice mezi lanovkama, kdysi dávno. Jasně tahle vede dolů do města, tamhle ta vedla na kopec naproti, těm panelákům, na druhou stranu. Vzadu to, co vypadá jako chrám, a se vedlo zpátky dolů. Jako dolů do města. Tak co, jedeme? Tak já to tady zapnu a jedem. To je krásně vidět, že tady to vedlo tamhle dolů do centra. Kdo tady bude blbnout jako my, tak doporučuju tamhle dole. Tohle ten barák, to je hotel Newland. Zvenku je takový ošuntělej, ale vevnitř je to na místní poměry úplně luxusní. Za touhle horní stanicí lanovky je to už neutěšený. Ale vysloveně bylo vstup do místních dolů. Samozřejmě nešlo vynechat jízdy alespoň tou novou lanovkou. Postavila ji firma Poma. Linky jsou 4, zbíhají se v jedné centrální stanici dole v údolí. Linky se jmenují Mukadze, Les Hubani, Sanatorium a Naguti, podle míst, kde končí jejich horní stanice. Cena za jednu jízdu je 50 tetry, což je zhruba 5 korun nebo 20 eurocentů.
Zde dole je vidět jedna z původních stanic. Tady je vidět původní Stalinové lanovky, původní Bodpera a nový francouzský. A na závěr tady mám ještě jeden bonus pro archeology z lanových drah. Lanová dráha Tkybuly k Sharjavary. Lanovka vznikla v roce 1984. Jednalo se o druhou nejdelší lanovku v Sovětském svazu s délkou 3644 metrů. Jenže po pádu SSSR velmi rychle nastal její konec z ekonomických důvodů. A po delší době mimo provoz kolem roku 2005 byly sundány kabiny a sneseno lano. To je pro mě naprosto fascinující ta degradace toho betonu. Její osud je velmi spojen s místem, kde byla postavena. S městem Tkybuly. Jsem ve městečku Tkybuly a za mnou je dolní stanice té lanovky. Degradace betonu je velmi podobná jako nahoře. Není to tak ostrý, ale lepší časy tady už byly. Lanová dráha vznikla v roce 1984. To moc dlouho nevydrželo. Ale ono vlastně celé město Tkybuly je taky celý rozpadlý. Asi jak skončil důl, tak tady skončilo prostě všechno.